Takhle to řeknu. Samozřejmě, jestliže se každoročně do Francie přistěhovává, nebo tam přibývá zhruba 400 000 muslimů každý rok. Jestliže Česká republika absolutně neovlivňuje jakýmkoliv způsobem imigraci na své území, ať už z Ukrajiny nebo z jiných zemí v současné době, dokonce zrušila kontroly na hranicích s Německem, aniž by zavedla jiná reciproční opatření. Jestliže Česká republika vlastně jde přesně tím směrem, jakým šla Belgie v době, kdy měla ještě šanci něco s islamizací své vlastní země dělat, tak vlastně ta islamizace je obrovskou hrozbou nejen pro ty západní země, kde probíhá. My máme kliku, že jsme měli 40 let náskok. Tady ta islamizace neprobíhala 40 let. Začala vlastně probíhat až po roce 90, pomaloučku polehoučku. Ano. Takže my jsme 40 let vlastně v uvozovkách pozadu. Máme zkušenosti z minulého režimu, aspoň někteří. I když ta historická paměť se ztrácí s tím, jak umíráme my starší. A nevěříme, přestáváme věřit na multikulturalismus vzhledem k tomu, co se kolem nás reálně děje a co vidíme vlastně, co se děje, ty útoky ve Francii, v Belgii a podobně, tak my jsme také skutečně ohroženi. Protože nikdo nemá v současné době, ačkoliv ministerstvo tvrdí opak, v reálu nemá představu, kolik lidí tady je, kolik je tady u nás je muslimů. Jsou tady muslimové, kteří jsou znáni oficiálně, ale je tady spousta muslimů, kteří jsou tady neoficiálně v úvozovkách. A u nás nemají ani moc potuchy o tom, co přesně se káže v našich mešitách. Že my tady máme spoustu mešit a modliteben muslimských. Ano, to máme. To není prosím vás nějaké rozšiřování nenávisti nebo strašení, to je realita. Takhle to skutečně u nás je. Islám má jednu obrovskou výhodu. Muslimové v případě, že tady dojde k průšvihu nějakému, ať už válka nebo něco podobného v západní Evropě, tak budou jediná organizovaná síla svázaná jednou jednoznačnou a definovanou ideologií, která bude schopná udržet a nastolit pořádek. To je realita. Nevím, jestli se s tím počítá, ale takhle to je. A pokud by došlo skutečně k velkému průšvihu v Evropě, k jaderné válce na značné části území, muslimové by byli ti jediní, kteří by byli schopni to dát dohromady. Já vím, že to je blbý, když to takhle říkám, ale je to realita. A já se tady ještě v této souvislosti, co tam byla ještě ta jedna část té otázky, nebylo to jenom o té islamizaci, ale... Já se tady hned podívám, tady... Zda je, že bude... Jo, takhle. Ne, tak to je jiná otázka. Já to nemůžu, už jsem to vymazal, nevím, pane Števec, nevím. Jasně. Dobře, takže já to řeknu asi takhle, takže ta islamizace reálně hrozí a problém je v tom, že evropské vlády se tomu nestaví nějakým způsobem. Není tady snaha zachovat prostě evropskou civilizaci, není tady snaha zachovat naše reálné historické kulturní hodnoty, které tady jsou, ať už jsou jakékoliv, ale jsou to naše hodnoty. Jo, my jsme vyrostli z křesťanské civilizace a ta civilizace, ona se nám vzdálila dneska. My říkáme, že máme křesťanské kořeny, ale ty kořeny jsou pěkně zanedbané. Ale vytvořili jsme si určitou civilizaci, ale nevytvořili jsme si jednotící ideologii. Evropanství není ideologie, stejně tak jako není sjednocující. Stejně tak není, jako není genderismus sjednocující ideologie. Nám chybí idea, chybí nám cíle. Kdysi dávno jsme dokázali jako Evropané dobít půlku světa. Jak jsme se tam chovali, to je druhá věc, ale dokázali jsme to. Přepluli jsme oceány. A dneska nevíme, co by jsme. Jo? A nemáme cíl. To je ten obrovský problém. Máme jenom průšvihy, naše média jsou černá kronika a nemáme nic pozitivního, k čemu bychom měli směřovat. Jediné, k čemu směřujeme v současné době, naprosto objektivně, je válka a chaos. No já dodávám prostě, pokud tento národ, když se neumí spojit, alespoň nezačne spolupracovat, tak se prostě opravdu propadneme někam, kam opravdu nechceme.
Ale ti, kteří si nahrabali ty miliardičky a ty bilionky, tak těm prostě na těch ostatních, dá se říct, téměř nebo vůbec nezáleží. Ale to všechno se děje proto, že jsme jim to dovolili, že jim to dovolujeme mnozí. A těch málo rebelů, kteří se tomu postaví, nenadělají vůbec nic. Proč? Protože se potřebujeme, když už to nejde se spojit, tak spolupracovat. Spolupracovat za stejným cílem. A je to jediná naděje naše. Zamysleme se nad tím. Děkuji za vyslechnutí videa.